Díky za ně. To, s čím se vyrovnáváme, není stav právního státu, jak je definován v zákonech, ale neochota politických elit jej respektovat. Politická pluralita, nepsané povinnosti opozice skutečně vládě oponovat, je nahrazena politickými kšefty v zákulisí. Parlamentarismus vlastně jen imitujeme, říká muž, který se výrazně podílel na přeměně totalitního právního řádu v řád demokratický. Bývalý ministr spravedlnosti, první předseda legislativní rady vlády, dnes advokát Jan Kalvoda. Vítejte ve studiu. Dobrý den. Děkuji, dobrý den. A od mikrofonu Českého rozhlasu Plus vám Prima který přeje Barbora Techecí. Osobnost Plus. Tak pane Kalvodo, nejsou vlastně politické kšefty součástí politiky všude na světě, alespoň tak to čteme, tak to vídáme ve filmech a ono to tak nefunguje? Tak to samozřejmě funguje, jenomže ty politické kšefty musí mít nějakou mez, nějaké místo, nesmí jít dál, než tam, kam jim s odpuštěním ústava a etos ústavy dovolí. To je jádro mé kritiky, nikoli v tom, že se politicky kšeftuje, což je samozřejmě obvyklé, v tom máte pravdu. V čem jdou české politické kšefty dál, než je ten možný rámec? Jestli mi dovolíte trošku kontextu, tak v 90. raných letech všichni přesně věděli, proč jsou pravidla důležitá, především ta nejvyšší pravidla, to je ústava. A přesně věděli, proč ústava je založena na několika jednoduchých principech, mimo jiné také na univerzálním konceptu lidských práv. To je něco, co bylo hitem sklonku 20. století, to bylo něco, co bylo instrumentem boje s takzvanými darebáckými státy, sovětským Ruskem a dalšími. To je rozdíl mezi demokracií a imitací demokracie. Respekt k lidským právům, která jsou současně omezením politické moci, tedy i těch politických kšeftů. To byl ten vtisk Václava Havla. Mimo jiné. Bez pochyby to byl jeho vtisk, ale vezměte si nositel Nobelovy ceny míru, Andrej Sacharov, označil univerzální koncept lidských práv za největší intelektuální vynález 20. století. To bylo něco skutečně nepominutelného a kdysi nesporného. Když se podívám na krátkou historii nového českého státu, někdy kolem roku 2014-15, najednou slyšíme, že vláda ústy pana ministra Zaorálka opouští chybný koncept lidských práv a orientuje se na něco jiného, včetně ekonomické diplomacie, což pak k dokonalosti dotáhl prezident Zeman, který si z toho udělal prostě bázi pro kšefty svých blízkých nebo kdo ví koho. Ta politika se vyprázdnila a nemá žádnou barvu, žádný principiální základ. A to je největší problém, protože stát, který nemá žádnou barvu, žádný hodnotový základ, ten prostě nemá nárok na lojalitu svých občanů, protože ji nepotřebuje a oni nepotřebují jeho. Byl to opravdu Zaorálek, který hlásal ten odchod od chybné koncepce lidských práv? No, on to byl takový hodně ukřičený ministr z zahraničí. Autorem byl, myslím, nějaký jeho náměstek. Drulák, který dovedl potom v dalších letech svou teorii dokonalosti. Tak. Například prohlásil potřebnost boje proti konceptu lidských práv a ochranu lidských práv u justice státu, kterého se to týká, takže třeba si představuje, že by ochranu Ujgurů v Číně svěřil čínskému státu. Mně to připadá, víte, v politice je mnoho různých šmoků i špatně tu mínících lidí, pitoreskních postav. O co mně jde je, že když se tohle zhruba před 7, 8, 9 lety stalo v české politice, tak to prošlo bez jakéhokoliv povšimnutí. Parlamentní diskuze nula. Levice, pravice, žádný zájem, jen ty kšefty, ale to, že se vlastně vyprázdnil stát, který ještě před pár lety byl přijímaný jako nesporně stát založený na nějakých hodnotách, tak to žádnou opozici, ani tu dnešní, vlastně nezajímá. Ta se těší na volby a na to, že se konečně dostane k moci. Myslíte si, že tak, jak se to projevuje, ten odchod od té koncepce lidských práv,
projevuje v české zahraniční politice, což nelze přehlédnout. Takže se to projevuje také v politice dovnitř? Ano, a ještě dodám, sama jste se o tom zmínila, nejde jen o koncept lidských práv, ale o základy parlamentarismu, o to, že opozice je povinna, i když to nikde napsáno není, oponovat vládě. Tento princip skončil spolu s takzvanou opoziční smlouvou už koncem 90. let a ta vnitřní politika tomu odpovídá, protože to, co vidíme v nabídce politických programů, koalice, opozice, se vůbec nezabývá těmito věcmi, které nejsou žádnou naftalínovou mantrou, žádnou povinnou četbou. To jsou skutečně základní vektory, které jsme povinni, neboť jsme se na tom usnesli v nejvyšším zákonem státu, sledovat. A to tady vůbec nevidím. ODS v opozici oprašuje stupidní program z 90. let zmenšení státu, bojuje za menší zdanění už 30 let a přitom ho zvyšovala. Nechci se dostat do role kritika jednotlivých stran, ale já tady nevidím žádnou principiální politiku a tedy žádnou velkou naději ani po volbách, které snad přinesou další princip, který je nepsaný, střídání u moci, to je hodně důležité, ale že bych spojoval s tím vystřídáním u moci nějaký významnou změnu v etosu české politiky, to si dovolím být skeptický. To znamená, pro vás není podstatná změna, nebo by nebyla podstatná změna už jenom to, kdyby Andrej Babiš prostě odešel z vládnoucích postů a jeho ANO. Mluvím o tom v souvislosti s tím, že Andrej Babiš bývá nejčastěji spojován s přehlížením zákona a práva. Pokud jsem před chvílí vyznil jako obránce pana Babiše, tak to spěchám napravit. Ale on měl pravdu v jedné jediné věci, co pamatuji. On je plodem těch vlády minulých stran. Nejdřív se zdiskreditovala pravice ODS, pak ho následovala, nebo ji následovala levice. A Andrej Babiš přišel jako právě to, ta změna, něco nového se svým protikorupčním etosem, což je protimluv. Ne, ale jasně, ale ono je v téhle souvislosti trochu jedno, odkud vzešel, ale jestli fakt, že případně odejde a nastoupí jiné strany, nebude nebo nemůže být i zásadní změnou. Já doufám, že bude a doufám, že odejde. Protože on dovedl ty fauly proti fair play a ústavě levice i pravice před ním k nové dokonalosti. A tady řeknu, že sklízí plody i svých předchůdců. Například není žádný objev nebo unikát, že vrcholný politik exekutivy nějaké země je přistižen po léta s rukama v kapsách Evropské unie až po lokty, podvodník nejhoršího zrna, který je pro evropský, pokud je jeho biznis založen na evropských dotacích, ale jakmile se problematizují, tak najednou kňourá v televizi o malé zemičce, která si nenechá diktovat z Bruselu. To už je skoro komické. A jak říkám, není to unikát. Všetci kradnou, to je další zkratka pana Babiše, kterou bych sice nepodepsal, ale není to nic zvláštního. To, co mě na tom vadí, je toto. Jak to, že po léta neprávem čerpané dotace z Evropské unie, jak to, že prošly českou justicí, českou administrativou, českými ministerstvy, jak to, že státní správa je tak zdecimovaná, že dovolovala to, co je každému, kdo čte noviny, úplně jasné. To je zhroucení páteře státu, která má být apolitická, má být férová, tudíž státní správa, o tom mluvím. To je skoro to nejhorší, co pan Andrej Babiš způsobil. Jenom bych chtěla v té souvislosti, jak jste Andreje Babiše nazval podvodníkem, že zatím žádný soud
ho tak nenazval. Zatím je to všechno samozřejmě v šetření, no ne samozřejmě, ono je to v šetření už řadu let, přes 4 roky. Čeho je, co způsobilo podle vašeho názoru, protože té informace přesné nikdo nemá, ale to, že celé to vyšetřování na první pohled docela banálního případu trvá takhle dlouho? No tak všichni asi tušíme, že trvá právě dlouho pro osobu vyšetřovaného samého, řekl by Cimrman. A pokud tím naznačujete, že ústavní orgán veřejné žaloby, to je státní zastupitelství, se počíná poněkud liknavě, tak vám přisvědčím, pochopitelně. Já si myslím, že poslední 2 dekády v historii našeho státu jsou typické, kromě jiného, i pokusy o destrukci férovosti justice, nezávislosti jejího rozhodování. Pozor, státní zastupitelství nepatří do justice, to patří do výkonné moci, ale v tomto smyslu to dávám všechno dohromady. Není normální, aby, jak jste správně řekla, šetření banálního případu trvalo léta, není to normální. Připomeňme v téhle souvislosti, že teď jsme v čele té kauze Čapí hnízdo v podobné situaci, jako jsme už jednou byli v roce 2019, tuším to bylo. Také myslím. Policie opětovně navrhuje obžalovat Andreje Babiše z dotačního podvodu, poškozování zájmu Evropské unie a dozorující státní zástupce teď posuzuje, co dál, a na tom je pikantní, že stejný dozorující zástupce, tedy pan Šaroch, jako před těmi 2 lety. Vy to chápete? Nebo takhle, má to nějakou logiku, že stejný člověk, který ještě navíc byl napaden samotným nejvyšším státním zástupcem z neprofesionálního přístupu, s opomenutí řady věcí, tak teď to vyšetřuje znovu? Já nejsem expert na kauzy pana Babiše, ale zase řeknu, chápu to, pokud se ptáte, ale není to příliš povzbudivé. No a jak to chápete tedy, že státní zástupce dozorový pan Šaroch byl dosazen znovu na tuhle akci, protože se to hodilo panu Babišovi, nebo? Tenhle závěr bych asi neuměl udělat prostě jen proto, že tou kauzou se nezabývám a v tom jsem povinně a profesně opatrný, ale chci říct, veřejná žaloba, u nás neexistují soukromožalobní trestní delikty, u nás má monopol na obviňování a šetření státní zastupitelství. Patří podle mého soudu k jedním z nejslabších článků českého ústavního systému přes povzbudivé kariéry některých vedoucích státních zástupců. Prostě proto, že já jako profesionál v tom oboru, ale i veřejnost ví, že státní zastupitelství se často dívá stranou, když se dějou věci, které jsou politicky senzitivní. Ano, pak někdy téměř exaltovaně pokračuje v nezákonnostech, které už byly odhaleny. Jestli dovolíte, pro příklad té absurdity, kauza Opencard číslo 2, tam byli obviněni zcela nevinní lidé, kteří se pokusili smést trosky a střepy korupce svých předchůdců. Hudeček a spol. Stalo se něco, co by mělo všechny pozvednout jaksi od stolu, všechny. Stalo se, že soudce falšoval výpovědi svědků tak, aby mohl tyto lidi odsoudit. A to ještě není poenta. Poenta je v tom, že když na to přišel odvolací soud v důsledku únavné a účené obhajoby některých obžalovaných, no tak tu kauzu vrátil zpátky témuž soudci a uložil mu, aby rozhodoval fair. To ještě není poenta. A v této chvíli ten soudce během jednoho odpoledne provedl údajně všechny důkazy fair, ty též falšované důkazy provedl za bílého dne a obžalované odsoudil. Ale moje pozornost patří státnímu zástupci. Ten seděl u toho jednání a slyšel, jak soudce zneužívá pravomoc, která je mu svěřená, falšuje důkazy. Povstal a obvinil z trestného činu? Ne. Povstal a navrhl odsouzení obžalovaných na základě falšovaných důkazů. Pokud nebude odpovědnost těchto lidí dovozována,
tak se nehneme vůbec nikam dál, než za lynčerské kampaně v tisku a vybrané kauzy. Jasně, ale to je strašně zajímavé s těmi státními zástupci, že ti stojí většinou úplně stranou toho zájmu. Veřejně se tady propírají soudci, soudcokracie a politici tyhle věci, ale vlastně státní zástupci, kteří tak zásadní roli mají v celé té soustavě, tak jakoby jsou úplně v klidu. Otázka je třeba po tom, co jste popsal, jestli jakákoliv reforma systému státních zastupitelství je k něčemu v momentu, kdy je to vlastně záležitostí jednotlivců, jak se chovají. Rozumíte mi, jak to myslím? Rozumím vám zcela. Já se dopustím zcela osobního zaujatého názoru. Český politický národ v posledních 30 letech, o tom mluvím, toho jsem svědkem, pamětníkem a exponátem, je schopen jakoukoliv fungující instituci demokratického státu, která jinde funguje staletí, okamžitě skarikovat do nefunkčnosti. To znamená, proč reformu státního zastupitelství? Proto, aby bylo nezávislé. Dobře, ale výkon důležité pravomoci bez nějaké odpovědnosti je vyloučen. Komu by odpovídal státní zástupce, který by byl nezávislý, jak potom státní zástupci volají? Druhý argument. To všechno, o čem tady mluvím, to všechno, o čem se píše v novinách, jako skandálních jaksi kauzách státního zastupitelství, tak to všecko by přece mělo být v systému té kontroly, dozoru a dohledu celé pyramidy státního zastupitelství. Funguje tento princip dohledu? Já myslím, že nefunguje. Takže jakákoliv reforma systému, obsazena týmiž lidmi, kteří jsou ochotní rezignovat na odpovědnost a na kontrolu, je prostě zbytečná. Tak ten dojem mám velmi podobný, co říkáte vy. Když teď odešel tak kladně hodnocený většinou nejvyšší státní zástupce Pavel Žeman, tak ukazovalo to, že je tak dobrý, že prostě si nenechá diktovat tady pryč, anebo to ukazovalo spíš, jak je slabý, že nedokáže těm tlakům čelit a vést to podle svého nejlepšího vědomí a svědomí. Neumím poctivě řečeno hodnotit Pavla Zemana v jeho snad 10 nebo 11 letém fungování. V každém případě se stal tváří státního zastupitelství oproti očekávání a představitelům jiných mocenských složek vychovanou, kultivovanou tváří. Nemůžu se ale zbavit dojmu, že ten systém státního zastupitelství je poněkud imunní vůči svému představiteli vrcholnému. Určitě se za jeho fungování staly věci, které byly veřejně známé a kde bych očekával nějaký zásah, ale nechci být nespravedlivý a nechci hodnotit jeho kariéru jak celkově, protože nemám dost informací. Ne, jasně, to po vás bych ani nechtěla, ale pojďme tedy obecně. Prostě jsou to dobré hrdinské kroky, když jakýkoliv lidé odstupují případně ze svých funkcí, protože neunesou nějaký tlak, který je na ně vyvíjen. V ten moment si pak laik představí, no ale proč to dělá? Protože po něm tam nastoupí samozřejmě někdo, nebo bude dosazen někdo, kdo se tomu tlaku podvolí zcela. Takže si výrazně nepomůžeme. Nebylo by výhodnější, jak pro justiční systém, tak pro systém státních zástupců, tak pro celou společnost, kdyby lidé prostě neodcházeli, ale bojovali? Tohle, co říkáte, je hodně důležité, ale platí to především pro každého z nás. Protože už jsem vyjádřil do značné míry svou nespokojenost s českým veřejným a především politickým životem, který je imunní vůči jakýmkoliv principům a je to jen klubko červů v plechovce, který se těší na další volby a další posty a předtím, než končí, tak ještě obsadí posty velvyslanců. Je to budí to jako ošklivost, ale to, co tomu může jedině zabránit při impotenci dnešních politických stran, včetně opozice, je, a to jsou moji hrdinové, to je, když každý občan se bere o svá práva a
prostě neuhne a těm tlakům, kterým je vystaven, zejména je konfrontován se státem, ty tlaky jsou skutečně vynalézavé. Takže to, co říkáte, bojovat platí pro každého z nás, protože si pak nemůžeme stěžovat, když to neděláme. Pokud jde o pana Zemana, opravdu to, co nám chybí, myslím oběma, je informace o tom, jakým tlakům byl jim vystaven, takže těžko to soudit a těžko hodnotit jako míru jeho bojovnosti, zda jí dostal nebo nedostal, opravdu těžko. Ale na figurách a jednotlivcích to skutečně nezáleží. No, mimochodem, pan Zeman není samozřejmě jediný, který zmínil ty tlaky, které ze strany politiků speciálně jsou činěny. Docela známým je ten případ bývalého šéfa správního soudu pana Baxy, který mluvil o tom, jak prezident Zeman na něj tlačil. A už tehdy jsem si říkala, když jsem ho poslouchala, jak to, že nepřišla nějaké povstání soudců nepřišlo. On to jako řekl a proplulo to a nic se neděje, jedeme dál. To je problém. Já s váma velmi souhlasím s jednou malinkou korekcí. No. Mně taky vadily některé pochybovačné výroky soudců na jeho účet, ale soudci to nejsou proto, aby politicky bojovali, ty mají dělat něco jiného. Co mně chybělo je, pro mě je nepředstavitelné v právním státě, jak se sebe definuje Česká republika už 30 let, aby se zjistilo, že prezident republiky, formální hlava výkonné moci, si pozve předsedu nejvyššího správního soudu nebo k jakéhokoliv soudce a dává mu najevo docela jednoznačně, jak by si přál, aby konkrétní kauzy dopadly. No tak tohleto, když prošlo bez jako opravdu zásadní revoluce v parlamentu, pro mě znamená, že ten právní stát tu není, protože to není banalita. Jestliže nějaký osvětivanský švihák navštěvuje soudce a doporučuje jim jako rozhodovat a vláda není interpelována, nečelí hlasování o důvěře, protože je odpovědná za kroky prezidenta, byť jen kontrasignované, ale politicky je odpovědná za prezidenta. No a tady se neděje nic. Jinými slovy, velmi s váma souhlasím, to je skandální a mě je líto, že v tom justice doktora Baxu nechala, ale zase se jí zastanu a řeknu, že není od toho, aby revoltovala, ale jsou tady politické strany, které tvrdí, a již poslanci skládali slib na dodržování ústavy, že ji respektují, ale oni neudělají nic. Opozice se omezí na pár vtipných bonvotů a glos a žíravou komunální kritiku a to je všechno. My parlamentní demokracii jen imitujeme, bohužel. Není tady právní stát, jste řekl. Mě by zajímalo, jestli to, že tu není právní stát, soudíte jenom podle postupů politiků, včetně prezidenta, anebo to soudíte i podle toho, jak probíhají konkrétní případy, které se řeší na té soudní úrovni. Jsou to politici, kteří sami zničili právní stát, nebo v tom jede víc lidí? Tak můj výrok kategorický není tu právní stát. Neberu ho zpátky, ale chtěl bych říct, že právní stát je ideál. Je to ideál, k němuž se máme blížit a z jehož hlediska máme řídit své kroky. A především mají povinnost řídit své kroky politici a soudci v tomto případě. Takže můj kategorický závěr je, že tento stát, jeho parlamentní politika se neřídí principy právního státu a to je na tom varující, protože je porušuje bez, jak říkají novináři, ve vší tichosti. Nikoho to nezajímá. Jen toho, na koho to v konkrétní kauze dopadne. Vy jste sám řekl, úspěch, to je hezká věta, která potvrzuje, že jste myšlenkově konzistentní. To jsem zvědav. Úspěch transformace právního řádu mám sklon hodnotit podle toho, jaký význam státní komunita vlastním pravidlům přiznává. Krach toho, jak politici, jaký dávají význam
právnímu řádu té země? Přišel kdy? Já myslím, že přišel v době samého začátku, kdy jsme si vlastně v politice nerozuměli, kde jsme sice citovali ústavu a slibovali na ní. Ministři dokonce ten slib mají mnohem důsažnější. Oni se zavazují nejen slibovat ústavu a právní řád země, ale také uvádět je v život. No a když jsme si tohleto pěkně ocitovali v té ústavě, tak někteří to považovali za rituální text, který hned zahodí, a někteří to brali vážně. A pak jsme pochopili, že jsme si nerozuměli a to bylo pozdě. Jinými slovy, to všechno ostatní je, že už se vezli v té destrukci právního státu. Asi tak. Jan Kalvoda, advokát, ale taky bývalý ministr spravedlnosti a první šéf legislativní rady vlády, byl mým dnešním hostem. Já jsem tomu ráda. Děkuju, že jste přišel a příště veselý, ano? Děkuji za pozvání a budu se snažit, pokud to půjde. Od mikrofonu Českého rozhlasu Plus vám hezký den přeje Barbora Tachecí.